Ahoj, minule jsme měli knížky lehoučké a tenoučké svým zevřením a dneska budeme se soustředit na knížky lehoučké a oddychové svým obsahem. Zkrátka, pokud si chcete na dovolené vydechnout a odpočinout i v četbě, kterou budete volit, tak dneska tady máme pro vás spoustu zajímavých doporučení. Pokud hledáte laskavé a dojemné čtení, které je úplně pro všechny a je plné krásných myšlenek, zkuste Knihonoše. Hlavním hrdinou je tady právě knihonoš Karl Kolhoff, který na svých pochůzkách rozdává knížky svým stálým čtenářům, které pojmenovává podle hlavních hrdinů knih. Na jeho pochůzkách ho začne doprovázet malá kamarádka, která mu začíná klást velmi zajímavé otázky. Filozofická knížka, která se čte opravdu lehonce a je úplně pro všechny. Minule jsme si doporučovali jak audioknížku, tak paperbacky ze série Objekty touhy, jejíž autorkou je Penelope Bloom. Pokud byste si od ní rádi přečetli také obsáhlejší román, tak vám doporučím Moje tak trošku utajené dítě. Je to úplná oddychovka, která vám opravdu uteče rychle, opět je to takový praktický paperback a dějově je totožná s šablonou série Objektů touhy. Máme totiž tady hlavní hrdinku, která začíná pracovat ve firmě, její šéf se jí velmi líbí a velmi ji přitahuje. Bohužel je to právě ten muž, který má utajené dítě. Jednoduchý, šablonovitý, romanticko-erotický příběh, který potěší všechny, kteří si chtějí doslova odpočinout. Romantický cestopis z prvky osobního rozvoje. Zní to šíleně, ale jde to a můžete si u toho skvěle odpočinout. Mám tady knížku Plán plavby. Hlavní hrdinka je tady Anna, se kterou se rozejde partner. Ona nemůže stát z postele, rozpadne se jí celý život a rozhodne se, že doslova rozpustí tyto špatné myšlenky na moři. Knížka to ovšem není pouze romantická, protože Anna na moři potkává muže a zamilovává se, ale je to také docela zajímavý cestopis, který mapuje ostrovy Karibiku. Pokud tedy plánujete právě dovolenou u vody, tak si myslím, že toto bude ideální knížka. Pokud byste se však rádi schladili, ne totiž úplně obsahem, ale místem, kde se knížky odehrávají, tak vám doporučím sérii od Lily Lucas, což je německá spisovatelka, která nese název Láska z Green Valley. Obě tyto knížky, jak Nové začátky, tak Nové sliby, patří do série, která není podmíněná znalostí předchozího dílu, ale vy, co si přečtete ten první i ten druhý, tak se vám tady některé postavy budou prolínat. Obě dvě tyto knížky se odehrávají v horách, je to zmrzlé, je to chladné, ale ne svým příběhem, protože je to romantické čtení. Můžeme říct, že to je taková kvalitnější červená literatura, která potěší jak mladé čtenářky, tak všechny něžné a křehké duše. Podobný jako Knihonoš je v sekci Světová beletrie rozhodně příběh Artura Truluva, který je dojemným, je úplně pro všechny. Pokud opět hledáte nějakou zajímavou světovku, která vám rychle uteče a není tak náročná a extrémně filozofizující, tak vám rozhodně doporučuji příběh Artura Truluva, který vypráví o všedním životě a o tom, jak se vypořádat se ztrátou, především ztrátou někoho blízkého ve svém životě. Máme tady trojici hlavních postav, generačně rozporuplnou, která ale dohromady vytváří velice zajímavý, dojemný, tesklivý trojúhelník, který nám dává takový návod na to, jak žít ten běžný život. Hodně zábavná je také série Coco, kterou píše Robert Brinza, kterého určitě znáte díky jeho detektivní sérii a pokud máte tohoto autora rádi a rády, tak si rozhodně můžete pořídit právě tuto sérii, která pozor, detektivní není. Ale zajímavá je rozhodně tím, že je psána ve formě e-mailu. Hlavní hrdinkou je tady spisovatelka Coco, která se vám ze svého života zpovídá prostřednictvím těchto mailů. Je to úplně skvělá oddychovka ve velmi dobrých paperbackích, takže tu si na dovolenou můžete zabalit také. A završím to young adultovkou, fantasy žánrem, započatou sérií Dark Elements. Jedná se o první knížku, která se jmenuje Polibek bez duše. V tomto případě se bude jednat o neúplně převratnou dějově klasickou fantasy sérii, která rozděluje naše hlavní postavy do dvou skupin. První jsou démoni a druzí jsou strážci. Jednoduchá rovnice, kdy strážci loví démony a naše hlavní hrdinka se svým bratrem zastupují obě tyto sekce. Její bratr je totiž právě strážce a ona je napůl strážce a napůl démon. No a rozhodně tady nebude chybět ani romantická linka. Takže pokud máte náladu na novou fantasy sérii v žánru young adult, která nebude extrémně náročná právě svým obsahem, tak můžete zkusit Polibek bez duše. Tak dneska jsme si doporučili knížky, u kterých si oddechnou dospělí a young adult čtenáři a příště už pro děti.